Roboti nejsou v naší kultuře vůbec noví. Známe je z řecké mytologie, jako pražského golema nebo Frankensteina Mary Shelleyové. Ale ve 20. století, ve století robotů, jejich vývoj samozřejmě zrychluje. 1898 Johann Josef Keller a Jakob Knappich zakládají společnost, později známou jako Kuka. 1921 Karel Čapek vydává svou hru RUR. 1927 Keller a Knappich začínají s výrobou prvních mechanizovaných popelářských vozů, velmi podceňovaných robotů dneška, a také přejmenovávají společnost právě na Kuka, tedy Keller und Knappich Augsburg. Ve stejném roce přichází také Fritz Lang ve známém filmu Metropolis se svojí vizí robotky revolucionářky Marie. Roku 1973 pak vyrábí Kuka první víceúčelovou robotickou paži Famulus, typ, který známe z dnešních továren, ale který můžeme potkat také právě na AVU. Kuka KR60HA je sedmiosou multifunkční paží určenou k frézování velkých objemů měkkých materiálů, jako jsou polystyren, dřevo nebo sádra. Disponujeme také klasickou CNC obráběcí frézkou určenou pro měkké deskové materiály, včetně hliníku, a laserem, který lze použít k řezání i gravírování, především plastů a dřeva. Automatizace, mechanizace a robotizace. Ať již v současném umění, na pražském Orloji nebo v továrnách, představují velmi silná témata. Otevírají nejen technické možnosti robotů, ale i jejich symbolický potenciál, fascinaci silou a nelidskou plynulostí, odpovědí na řád světa a míru nebo hrozbou a výzvou naší práci a lidskému prostředí. Může jít o 3D aktivismus u Průši nebo o 3D aditivist Cookbook, výstav a sdílení Olivera Larika nebo technomaterialistických experimentů Pakuj Hardware. 3D materiály a objekty budou stále početnějšími a složitějšími obyvateli našeho, ať již virtuálního nebo materiálního světa. Přijďte je vytvářet a sdílet a mluvit s nimi v robotickém a 3D pracovišti AVU.